Čau všichni, vítejte u nového videa, tentokrát bych vám chtěl představit novou hru, jmenuje se Farm Together. Hra vyšla asi před 14 dnama zhruba a je to těžká chillout pohodička, která si myslím, že by vás mohla zaujmout, proto jsem se rozhodl, že dneska natočím takovej pohled, abyste věděli, o co v této hře přibližně jde a jak tuhle hru hrát. Takže jak vidíte, tohle je moje farmička. Mám tady nějaký citrony, mám tady nějaký jablka, který se... Tahle hra má svůj specifický systém času. Mně to přijde jako hra z Facebooku nebo z podobných sociálních sítí. Je to prostě, je tu reálný čas, to znamená, já když zasadím, nebo respektive třeba jabloň jako taková, roste třeba 6 minut, takže je to 6 minut reálného času. Tudíž do téhle hry je lepší se přihlašovat, pokud... A teď tady sklízím arašídy. Za každý arašíd, jak vidíte dole, dostávám určitý peníze a určitý diamanty. Je to klasická hra, každý si myslím, že tady to hraje na Facebooku nebo na podobných sociálních sítích. Baví mě to, je to opravdu odpočinkovka, co se mi líbí, že si tady můžeme v multiáku pomáhat navzájem s těma farmama. Já tady sklidím tyhle ty věci, co jsem zasel, tady ta hra je asi odehrána prvních 40 minut, přeskočil jsem tutoriál a tady nějaký ty základní věci. A vidíte, už mám penau neboli oříšky na druhém levelu. Takže přeskočil jsem tutoriál, jo, je to klasika, VASD pohyby, levým tlačítkem myši děláte většinu věcí, můžete teda sázet, když se podíváme na tabulátorem. Ne, tabulátorem ne. Něčím se podívám, kvéčkem do obchodu, ano, kvéčkem se podíváme do obchodu, takže tady můžeme sázet, vidíte, salát roste reálného času 10 minut, mám tu i tady ty, božiš, jak se to jmenuje, lilek, to bude asi lilek pravděpodobně, tady to bude jahoda, která roste 3 hodiny, jeden den. Na každém levelu se mi ty věci zvyšují, tady za 2 diamanty můžu dělat cestičky, můžu tady dělat ploty, můžu osvětlení tady dělat a klasický ty věci, můžu tady rybařit. Z veškerým můžu tady i pěstovat zvířata, jako máme slepice, prasátka a takovýhle věci. Já teda se vrhnu, mám tu i traktor, na tom bych se chtěl podívat v dnešním díle, ten jsem ještě teda neměl, jak říkám, je to odehraných prvních 40 minut opravdu odpuštění první hry, takže jsem přeskočil tutoriál, kde jsem měl zalít a zasít 10 hlákových salátů a tak dále a tamhle mi to ještě píše vpravo ten quest progress, musím 20 jablečných stromů, to už mám, letuce salátu 40 a teď musím ty oříšky 30. Tím pádem se tady společně podíváme, jak se dostaneme na další level. Graficky je to docela hezky udělaný, je to opravdu taková oddychovka, jo, do té hry se člověk musí, tak, už mám trojku, oříšky do té hry se člověk musí opravdu neustále, nebo ne neustále přihlašovat, ale jak říkám, jo. Tak, quest complete, takže jsem dostal nějaký XP, nějaký level a teď musím penout 90. Takže furt oříšky, takže dobrý. Já to tady do, jak se to řekne, do sklidím. A půjdeme se podívat, co tu máme dál za další věci. Jinak věci se prodávají v tamhle z těch stánkách, které si taky musíte postavit. Tak, já tady dodělám poslední řádek. Jinak sázíte za ty zlatý penízky, kterých mám těch 8300-400 už teď. Za každý vysazení dostanete nové věci. A 40 diamantíčků, co už jsou ty ceny, jo, levým tlačítkem myši, já teď zase zvorám záhonek. Ono to zase stojí nějaký peníze, takže mi zase budou ubejvat. A zasadíme zase další ořechy, abychom měli do dalšího questu. Já to teda takhle musím oběhnout, ono tím traktorem je to potom rychlejší, ale já nevím, co ještě všechno můžu a nemůžu. Jinak tamhle v dálce jsem měl hrozný víno, který se, myslím, 6 hodin. 6 hodin mělo růst, což znamená, že jsem se přihlásil po nějakém dnu od těch prvních odehraných 40 minut. Tudíž by to víno mělo být hotové. Já se na to juknu, já nám tady jenom zpracuju záhonky. Ať máme zase kde si něco co zasadit. Možná bych na nějaký kousek zasadil i ty lilky, které trvají den, poněvadž ty budou asi hodně hodnotný a hodně drahý. Takže my tady uděláme takový plotíček zatím, tak takhle. Všechno je to levým kliknutím myši, jo. Můžu zase zpátky udělat tu trávu, není problém, jo. Když to budu chtít zrušit, pole zruším. Když budu chtít farmu rozšířit, není problém si sem vstoupnout na tenhle prázdnej a levým tlačítkem normálně rozšířit farmu. Jinak tamhle to ohrazení, co se týče, to ohrazuje moji farmu jako takovou, takže já samozřejmě v budoucnu můžu přikupovat, až se dostanu na další level, tak určitě farma bude rozrůst, takže se můžu dostat přes tuhle tu zítku. Úplně v pohodě. Nicméně tady takhle dokupu tyhle ty první věci, ať máme připravenou zase ornou půdu. Určitě v dnešním díle se chci podívat na ten traktor, který tu taky funguje a měl by fungovat tak, že by nám na jednu ránu nebo respektive na jedno kliknutí zhoral víc těch políček. Což by asi bylo záhodno. A víte, že mi ubývají nahoře i ty
zlaťáčky, ale ty zlaťáčky to je měna, kterou ještě tamhle, ano, to taky řeknu, dostanete tamhle v té studni. Já pokaždé, když přijdu v té studni, tak si myslím, že nějakým jo, a shiftem se běží dokonce, nebo držením pravým tlačítkem myší. Jo, tady já dostanu nějaký ty zlaťáky, ty se generujou. Každých minuta dole vlevo máte, za jak dlouho se vygeneruje další peníze, za minutu a 52 vteřin. Tak, tady jsou ty stánky, které jsem teda prodal. Já když máčknu kvěčkem inventář, tak ne, kvěčkem není inventář. Inventář máme, escape, jo. Takže tady máme vidět, že máme i různou kapacitu. Ovoce mám 14 ze 14, zeleninu mám 29. Tady se mi mám hodně těch oříšků, nemám kde uskladnit. To znamená, tady se asi musíme podívat na nějaký sklady taky. Skladíme tady lemon tree. Tak, tady se ty věci všechny prodají. Tady já když dám prodat, tak teď prodám vlastně a dostanu 5 diamantů, že mám 45 a od jde asi nejvíc, bych řekl. Tak, tady ta zastávka ještě ani nevím opravdu, co dělá. Jo, bastop mě asi hodí pro nějaký nový sazenice, těžko říct ještě, těžko říct, jak říkám, první 40 minut. Jinak s každou věcí, která tady jede pohnout, jo, to znamená, já když si tady budu chtít udělat vedle jablečný sad, hned poté, co to sklidím. Tady jsou ty saláty, na to se ještě taky s váma podívám. Tak, jinak pochopitelně čím víc sklízím toho daného ovoce, tím se mi zvyšuje ta kvalita a ten level. A víno už máme hotové, výborně, takže tady, za víno je peněz. Takže takhle sklízíme, jak s každou tou věcí, jak už jsem řekl, kde pohnout, to si ukážeme teď. Jen co to tady zase dám do... Když se mi tady to pole nebude líbit, tak samozřejmě můžu ho x-kem vymazat, to není problém. Tak, ale co jsem chtěl ukázat, s každou věcí se zetkem dá pohnout, to znamená, já když si tyhle ty jablečný stromy budu chtít dát jinám, máčknu Z a přesunu si je semhle. Tak, a mám je tady. Jo, takže s každou věcí, takže tu farmu si můžeme vyloženě, co se mi taky líbí. A tady je nějaký chat, ten nepotřebu. Takže tady vyloženě opravdu si můžeme dělat, co chceme s tou farmou. Ta farma je modulární, to se mi na tom hrozně líbí, každá věc jde tady přemístit. Takže si to můžeme pak oplotit, udělat si tady různé hezké věci. Je to opravdu hezký, je to teda jako taková za 15 eur, taková arkádovka docela drahá, ale opravdu pro milovníky farmaření a takovýhle oddychových her, to je úplně bezvadná pařba. Mně se zatím líbí, po 40 minutách úplně musím říct, že tohle je pohodička. Žádný stres, žádný kvalitík, člověk to tady hezky udělá jak chce. Tak, tady bych ještě vysázal stromy, já to sklidím. Tak a my se podíváme do inventáře, co můžeme a co nemůžeme a zasadíme poté další věci nějaké a nějaké hodnotnější, ať z toho už mám konečně taky nějaký profit pořádný. To znamená, my se podíváme, co můžeme vůbec zabudovat. Můžeme benzínku. Gaspump by vlastně měla být na ten traktor, ano, to mi je jasné, to si postavím teď tady, jak říkám, kdykoliv to jde přemístit, takže... Tak, tady máme... Tak vidíte, tady se natankoval a teď mám první trail, tak to je věc. Tak už mi to píše tutoriál, to znamená, já teď můžu tady zasadit tyhle ty věci na x políček, že? Takže já když teď vemu ty lilky, takže já jedním, no to je bomba. Tak, ono to teda samozřejmě žere ten benzín, teď ještě jsem nepochopil jakým způsobem, ale... A jde tady ještě nějak zvětšit ten pohled, já teď úplně přesně nevidím. Zalej, všechno jde. Takže Včkem se z toho zase OK. Takže tady jsem zasadil lilky, kterými budou vlastně den. On ten traktor hodně žere, ještě se musím podívat, jak to teda funguje, ale... Tady se šel nějak ještě oddálit ten pohled. No, takhle se to krásně zaleje. Můžeme vidět, že lilek je 23 hodin. Když ho zaleju, tak se mi to krásně o 4 hodiny zrychlí. Což je paráda. Takže čím víc sem člověk bude navštěvovat samozřejmě tu farmu, tím se rychleji ty plodiny. Tím rychleji vyrostou a tím rychleji budou použitelný. Což je taky v pohodě udělaný. Jak často se zalejvají, nevím, každá rostlina je specifická, lilek může díl, může mý. Třeba saláty, ty jsou na 10 minut, ten když zalejete jednou, tak je skoro připravený ke sklizni.
Tak teď, když se přihlásím zítra, řekněme, tak už budou ty lelky hotové a já je budu moc sklidit. Je to teda den, zasadil jsem jich tady zbytečně možná moc, ale myslím si, že lelek prodáme docela hodnotně, když se dělá takhle dlouho. Samozřejmě postupláme, vidíme hvězdičku a postup na další level, na dalším levelu víc budov odemykání, víc možností zalejvání, teda zalejvání, víc možností pěstování a tak dále a tak dále. Však už to znáte, já to teda tady takhle doleju. Zalejeme si naše lilky. Rychlo psáno za 4 hodiny, to je teda pěkný. Tak. Máme 9, jo, s traktorem udělat těch, tak já tady zasadím tohle. A uděláme 9 plou, to znamená nový pole s traktorem. Jo, víte, salát už mám třeba na 4. Už jsem ho měl až. Ten jsem sázel těch prvních 40 minutách jako plodinu. Tak já jsem traktor. A tady už vlastně můžeme udělat nový. Tady bych teda zasadil možná něco. Jo, a pro některé věci prostě nejdou sázet v určitou sezónu, jako je tady napsané, že stojí 40 semínko, dá se sázet jenom teda v létě asi, nebo když je sluníčko, teď máme tam vpravo lísteček, takže asi nějaký podzim, sluníčko bude léto a koska bude zima, lístek bude podzim, předpokládám. Když to sklidím, dostanu 67 těch zlatých a 2 experience, 30 minut, jeden ořech. Tak, to jsem se chtěl udělat v dnešním díle, pak jsem ještě chtěl teda nějaký ty ovocní stromy tady zasadit, aby jsme si udělali jakoby takovou větší alej. Jak tady funguje, koukám i cyklus dne a noci docela, což je paráda. Takže tady bych si udělal s dovolením takhle, jakoby jablečnej sad, nebo počátek jablečního sadu, plus i tu cestičku bych si tam určitě mezi tím udělal nějakou, což. Tak, takhle bych si to nějak představoval a tady prosím bych zkusil udělat tuto cestu. Jo. Přesně, ta zbíječka, ta animace té zbíječky, to je pecka. No to teda žere, jak vidíte, těch diamantů nemám opravdu tolik, ale zase účel to splňuje a stojí to za to. Když si k tomu ještě dáme nějaké hezké oplocení za jeden diamant. Počkej, takhle. To je bomba, takže si můžeme udělat takovou farmičku podle svých představ a zásad. Ryby jsou tady, taky můžeme lovit ryby, chodit rybařit, zvířata, prasata, krávy, všechno tady je. Takže opravdu pohodová. Tak, tady si uděláme takový rádoby plůtek. Tak, plůtek jde krásně přeskakovat, takže pohodička. Takže tady já bych si mrkve nebo něco takového bychom tady mohli zasadit, ať to máme zase na příště daný. Tak když se přihlásím příště, tak budou co? Budou hotoví. Tak, ještě jsem se podívat, jak funguje ten systém s tím traktorem, jak to teda žere ten benzín nebo nežere. A víte, že to je za peníze, tady nejsou problém, a když dojdou, člověk se jde do studny. Důležitý je si vydělat asi ty diamantíky. Takže mi to teď, když to zalijem, víte, je to 19 minut 56 vteřin. Když to zaliju, už je to krásný čtvrt hodinky jenom. A na 4 hodinky tady můžeme něco podělat a pak se můžeme vrátit a sklidit naše cenné zasazené mrkvové suroviny. Budeme zelenáři nejlepší v okolí. Co je na téhle hře taky fajn, jak jsem říkal předtím, že můžeme navštěvovat farmy svých přátel nebo i nepřátel. Tady nepřátelé teda nejsou, ale můžeme navštěvovat farmy. Já ještě přesunu tady ty lemonový. Jo, vidíte, i mám v začátku docela tu farmu velkou, takže to je dobrý. Tady taky koukám, že mám nějaký plot neosazený, tak to tady ještě osadíme, ale přendám si. Teda plot. Mordy, já se vyjadřuju dneska. Tady by bylo hezký taky udělat nějakou tu. Ale tady si dáme ty citronovinky. Já je takhle hodím, ať to máme všechno po jedné kopii. A tady když tomu přijdu, tak tady bych si mohl vlastně rozšířit pozemek. Já se přes to nedostanu, ale potřebuju na to samozřejmě vyšší level. Jak jinak? To je klasika. Tak já přesunu ještě tady ten poslední stromeček. Ať to máme jakoby po kupě, nebo já ho sklidím nejdřív tak. Tak ještě nevím, co s tím místem, mám 20 místo na oříšky, jak mi to psalo, ale já bych třeba chtěl mít těch oříšků víc, to znamená, já tady bych se měl podívat po nějakým skladu.
nebo po něčem takovým. Tak, tady nám to teda roste, ještě teda zalejeme. Zalejeme tady to, co po nás chtějí. Jo, tady padá listě, že máme krásný podzim. Já ještě teda tady zasadím. Třeba ty brambory zkusíme. Aspoň pár těch tu máme. No, to sice na ten quest po mně chtělo, myslím, oříšky, ale... A blíží se nám noc. Což nám v téhle hře nějak nevadí, ale... Tak, zasadíme, zalejeme. Takže za 3 hodiny, až se sem vrátím, tak budu mít brambory hotový. Což je super. Tak, a jako správný hokejář a zelenář, pak ještě nějak přemístíme tyhle stromy. Uvidíme, uvidíme. No je dobrý, asi na tady to sklízení, tu ještě má to světlo, tak to je luxus. Ještě by tady měla nějak oddálit ta obrazovka, teď úplně nevím přesně, kterým tlačítkem to bylo. A, C-čkem. No víte, že to je daleko lepší, protože člověk aspoň... má přehled. Můžu i zalývat ve velkým a tak dále, ale tady by to někde mělo mít ten traktor. Protože tady já budu muset doplňovat každopádně. A ono to asi bude něco stát, čiči. No, to jsme každopádně vyřešili, že C-čkem si měníme pohledy ještě na vyšší a menší. Tak, ale co jsem se chtěl ještě podívat, co je tady možnost za... Vegetable stand, ten už mám, tady to všechno mám. Já potřebuji něco, co mi zvýší inventář. Možná bychom se dneska mohli podívat na slepičky. Těžko říct. Uvidíme, uvidíme. Každopádně s tomhle s tom, tady ještě lampičky. Nástěnka. Co si ještě chci ukázat, než teda tady to máme zasazený, máme to i sklizený, máme to i zalitý. Takže co já chci v dnešním díle se podívat, je to ještě na ostatní farmy a na farmy jiných hráčů. Ještě zalejeme teda mrkvičky. Tak, a co se mi ještě líbí, teda to si ukážeme v dnešním díle, podíváme se na jinou farmu, protože já se můžu podívat, tady já můžu dát exit game, tohle se mi to uloží, tam není problém, ale můžeme se podívat třeba na jinou farmu, ať víme, jak to vypadá třeba jinde, tak se můžeme podívat na třeba se podíváme tady na... Tak třeba tady. Jo, teď se k němu samozřejmě připojíme, můžeme mu tam pomoct zalej, můžeme mu tam pomoct tou farmou a můžeme celkově si pomáhat takhle navzájem. To se mi líbí. On když tam bude online v tuhle chvíli, tak tam budeme vlastně běhat ve dvou. Tak, hodí mě to tam, nehodí mě to k němu. No tak, aby jsme viděli, protože jsem se taky připojil náhodně na nějakou farmu a je vidět, že opravdu některý hráči už tu hrajou fakt dlouho a mají ty farmy obrovitánský. Tak, tady to vypadá, že nás to asi nepustí k němu. To nevadí, zkusíme doktora Waffle. Někomu nás to prostě pustí. A? Doktor Waffle, hele, tak. Tak se podíváme, co třeba doktor, ale doktor Waffle je taky začínající, takže... I když něco už tu má, hele, tak mu tak pan doktor Waffle, jo, má tu víc věcí. Tak mu to zalejeme, ať má radost. Ten hraje taky chvíli, takže tady toho moc neuvidíme, ale jo, to je právě ta věc, kterou jsem říkal, že ta se mi taky líbí, že člověk si tady může pomáhat, ale doktor Waffle už mi píše. Já se na něj vyprdnu teď v rámci videa, ale bylo by asi slušné mu napsat. Jo, takže si s kamarádama tady můžete krásně hrát a sázet a vymýšlet a tak dále. To by bylo v tomhle tom pohledu všechno, je to takový kratší pohled, já si myslím, že
nemá smysl tady z toho dělat série, byť klidně budu natáčet, když bude zájem, o tom žádná. Chtěl jsem vám jenom ukázat pohledy a mechanismy, na kterých hra pracuje, což si myslím, že se mi v těchto necelých 30 minutách povedlo docela obstojně. Já to teda dál asi nebudu natahovat, pro tenhle díl se rozloučím. Kdybyste chtěli série, kdybyste chtěli z tohohle další videa vidět, určitě mi to dejte vědět lajkama a palcema. Aha, už běží. A teď jsme traktor, ne borec. Jo, takže takhle si můžeme navzájem pomáhat. Takže tahle hra je opravdu odpočinková a superová. Dobrý, rozloučím se, pokud se video líbilo, určitě dejte palec, pokud chcete videa z téhle hry, určitě ohodnoťte sérii lajkem. A já vám děkuji za shlídnutí a budu se těšit zase u nějakého dalšího videa. Do té doby se mějte krásně, já vám děkuji a ahoj.